Takže vás dnes vítám vás u nového videa a hned tady můžete jít z začátku vlog. Jsme venku a jsem tady s Tomášem, který nikdo neznám, nikdo neznám, čau čau. Který vlastně spal tady u Patrika. Čau. Patrik nejvíc vtipný, kámo, největší pán. A vlastně jakoby story na začátek, Tomáš vlastně spal na nafukovací matraci. A vlastně přes noc, že ho si na ní spal a ráno se zprovodil na tvrdý zemi, protože se vyfoukla. A bylo to na hovno, protože se vyfoukla, takže jsem spal na zemi. Patrikova matrace. Totálně se vyfoukla a prostě asi za půl hodiny prostě byl Tomáš na zemi. Ale kamarádi, největší prča byla to, že my jsme přijeli ke mně domů asi kolem 11. hodiny večer a teďkom ta nafukovačka má kolej motůrek a ono to strašně řve. A jako v 11 v noci matka si myslela, že se zbáří. Sousedi klepali, ať už vypnou ten zasraný vysavač. Vypni to, vypni to. Vypněte to, chceme okay. Spát. Kámo, my jsme to sladili, ty mikiny. Yes. Lidi. Sladili jsme to. Lidi, my pojďme jakom stáme dozadu, já nevím, jestli to vidíte, tam je skupinka jakoby lidí. Tam na, na zemi Brahe bezdomovec a právě tam ještě jakoby jeden youtuber, takže my teďkon se tam vrhnem. OK. Něco se tam děje, lidi. Krásně nakostat. Dobrý den. Zdar. Díky, pane. Jdu na celý auto. Máte auto. BMW. Má to seru. Tak, prosím vás, máte nějaký. Samozřejmě minimálně tisícovku. Já si musím něco... Abych vám dal třeba tisícovku Líťo. Zpátky za pět tisícovku. Jo, jo, dobrý, dobrý. Ideál. Tak, já nemyslím... No! Ty kráso! Já ten roztrhák hovado. No a v podstatě takhle si Patrik běžně vydělává na ulici. Každý den několik tisíc. A máme tady vlastně ještě jednoho youtubera, který na YouTube celkem řekl bych asi novej, že jo? Říká si Honza a vlastně na YouTube, jak se jmenuješ, klidně se tak trochu představ takhle na kameru, protože lidi vlastně vůbec plně netušejí, co se dneska děje a vlastně proč jsme se tady dneska sešli. Takže máme tady Honzu. Tak zdravím, já jsem Dragunov na YouTube, se jmenuju Dragunov je pán. A vlastně to... jakoby to zajímavé, nebo co lidi jakoby nevěděli, že vlastně, že nevidíš, takže to máš asi o dost složitější než ostatní, kteří prostě třeba natáčejí na YouTube, že jo. A za mě máš určitě jakoby respekt, že jsi prostě do toho takhle pustil a že se toho prostě nebojíš, natáčíš ty videa. Pak ještě máme odpoledne naplánovaný livestream, že jo, na Facebooku. Kde lidi se budou moc i ptát. Jinak, ty jsi teda taky jakoby budoucí bezdomovec, nebo myslíš, že zůstaneš na té ulici, že, jak seš? Ale já si myslím, že na té ulici asi zůstanu, protože se mi tam líbí. A když už mi takhle u toho nemáš nějakou dvacku. No ale víš co, já dneska nemám náladu, ať na sobě. Lidi, jsme tady připravený, ale ještě vysvětlil pravidla, abych vás uvedl, jakoby, co budeme dělat. Menší challenge. 4 flašky, 4 skleničky, zavážem si oči, stoupneme si tam dozadu a vlastně cíl bude nalejt tu skleničku plnou, vypít to co nejrychlejc a postavit to, abychom to nepřevrhli. Jednoduchý, myslím, že jste to pochopili. A já myslím, že prosím tě, pojď, se mi vyjme mobil. Pak se to dotočíš. Uváž si to. Jo. Jo. Jen se odložit tím tady. Jo. Já tě odložím, jo. OK. Ne. Já to musím... Uvázat, tak. Nevidíš, jo? Jo, už. Počkej, tak já tě nasměruju. Já ani necítím. Já tě teď nasměruju. Jo, počkej. Okay. A půjdeš tak, takhle zhruba půjdeš rovně. Jo? Momentálně. Rovně? Tak, hele. Vypadám teda jako Křemílek nebo Okuburka. Okay, ale ještě to bude vždy, tak, hele. Dobrý. Komutám. Tak. Ale kdy to bude startovat? Patrik, chceš jak to startovat? Tak, raz, dva, tři, jo, takže, klasicky. Okay. Já to, když se zmobil... Takže, hele, začnu obouvat, nalejt, vypít a položit zpátky. Takže připravte se, no. Raz, dva, tři, jebej! Tam pak, aby ses nepřerazil o tu lavičku. No, pozor! Takže se vrlaskujeme. Překvapení. Hele, kde se? Kde jste lidi, ty vole? Vy jste úplně všichni jiný. Ne, doufám, že v tom máte vodu. Zdejte, zdejte. Že v tom nemáte nějaké... Hele, ty vole, já měl tu směsnou těch věcí. Doufám, že to mám zaznamenaný. Lidi, právě jsme dotočili challenge a pojďte se, kdo přišel. No. Tomu nevěřím. Jo, vidíte dobře. Právě se zde paní policajtka pousmála a dost to ve mně zbudilo dojem, takže kdyby měla zájem si třeba zašpásovat s nějakým mladým sumcem, v popisu je můj Facebook a vůbec se nebudu bránit ústnímu úkonu, nebo jak se to u vás nazývá, takže jo, klidně mi napiš, pohoda a pokračujeme videu. Na nebo... Na příště je problém. Tak, jo. Že my jsme právě mysleli, že ještě před desátou, že to rozjedeme trochu. Ne, vy ne, na dětském příště nemáte co jo. Tak. No, tak jasně, nejste děti, tak... No, no jakoby, tak. Že jo, jsou to nějaký společenský prostory, společenský, který... ano, ale pro děti. To jo, ale my nevyužíváme. Ani dítě nemáte sebou, kdybyste ho měl, tak byste se tady mohl sednout a dát se mnou přes noc. Tady, ale dítě Honza,
Ado. Hanza. Ado. Co? Vybral tady to dětský hřiště na natáčení. Ne, tady jsme pozvali youtubera, který je nevědomý, a vymysleli jsme takovou tady challenge, aby jsme si nepovedli. Jo, Hanzo. Proč musíme na dětský hřiště zrovna? To mě nenapadlo, no. Protože my lavičku jsme potřebovali. To třeba někde v přírodě. A je to teda bez pokuty, nebo budeme něco platit? Co byste chtěl pokutu za to, že tady to, tak pijete tady vodu, nepijete ani alkohol. To bych chtěl zkontrolovat. Jo. Vidím dobrou vodu. Jo. Roky ne, proč tam lez? Já jsem mu to říkal, aby tam nechodila. A ten pejska tam. No, ten pes se sám přivázal. Rokine, já jsem ti říkal, že tam nebudeš, ty se tam ještě přivázal. Roky se sám přivázal. Já ho půjdu zkontrolovat, toho kluka. Nej, Tomáš, když se zadíváš do těch oken, tak můžeš vidět, kdo to nahlásil. Tamhle, paní důchodkyně. Lidi, já mám takový nápad. Co bych vám místo okenky dal plakátu? Trvalý pobyt máte kde? Tady. Já jsem si jich všiml asi tak po dvou, no ne, po dvou, asi po pěti minutách. A my ještě pořád jsme tam popíjeli. Jo. A vy prostě totálně zamaskovaný, víš co, nic netušíc. A já jsem měl na hlavě tu směšnou čepici, kámo. Sundal jsem to, kámo, viděl jsem nejdřív jakoby světlo. Silný světlo, jak jsem měl zavázaný oči. Nějak se, kámo, rozednilo, viděl jsem černo. Kam uniformy, hele, to je prank. Ty máš černo pořád, ne? Kdybyste si tamhle ten lesík takhle vřepo, tak se můžete tam zbláznit třeba do večera. To by nedopadlo dobře. Nebo pod ohradou v tom lesíku, když víte, znáte to tam, ne? Jo, trochu. Pod školou. No tak tam jsou krásný. Tam už nás vykázali. No tak kde je políš tam v lese. Takhle, když budete pálit v ohně, tak se tam můžete dělat co chcete. To bylo právě ono. Tome, ty jsi hraješ docela na takovýho, řekl bych, intelektuála. A jsi normálně moje grázel, vole, všech grázů král. Všech gráznu král. A Denny je normálně ten akorát princ. Ty jsi král a ty jsi princ. Já jsem ten, který je vždycky u toho. Tak už jsme doma, teďkon z chvilku vlogujem a s Tomášem jsme se rozhodli a vlastně s Honzou už uvidíme takový menší livestream, mám každý ten setup, protože Tomáš mi s tím trochu pomohl, že jsem tady jakoby novej nováček na YouTube, že to řeknu tady, ale... Vychcát, kámo, hele... Do toho vážíš? Jak jsi vešel vlastně pod bou, tak po levé straně je takzvaný pisoár. Jo? Ne, jakoby záchod, tam klasický. A nebo, to může vzít hashtag na rokáče. Ne, prosím tě, kde se tady můžu vysrat? Jo, kámo, tak ty ne, vole, ty počkáš. No, tak já jdu tam za rok, jo? Ne, kámo, na rokáče. Ke skutovi. Dobře, lidi, jdeme chytat bronz. Když tak se podívejte tady na ten livestream, ten the setup. Tady je Tomáš, tady je Honza. Tady máme the fucking setup. Vlastně tam vidíme ten livestream, který... Tady vidíme diváky a chat. A tady mám svůj fucking protein shake, který momentálně popijím. Ale teď chceš tam vidět s tou kamerou. Hej, fakt, že jo. Dobře lidi, my se pak uvidíme venku a možná se pojedu jakoby trochu projet na motorce a vlastně jakoby svíst Aleše. A nebo Tomáše, kámo. Uvidíme, no. Já jsem moc na motorce nejezdil, ale rád bych si to vyzkoušel, bang bang. Trochu dosekaná je, ale jezdí. Patres. Už nekus, nekus. Lidi, dotočili jsme, já nevím, jak mě vidíte, jsem proti slunci, ale mám vypálený oči. Kdo ani mi jde dekonc natočit tu challenge, protože kluci tam ještě plánovali nějak ty jelly beans to trochu pošašit, když to řeknu. A co vy kluci, kde jste se vzali? No, my jsme vlastně viděli v tom streamu, tak jsme... Pak? No, my jsme se na ně koukali. Tak to jste pošéfili jak hovado. Mimochodem ten stream... in the fucking popis. Jo, možná už bude neveřejnej ten stream. Dobře, my se takhle zvrhneme na tu challenge, nebudu to točit celý, to najdete na kanále pana Dragunova a vlastně... Já nevím, kde ještě. Jenom tam, dobře. Právě... Jenom tam. Za to vrhnem a mimochodem kouknete se na náš Instagram, tam jsou vlastně fotky z dneška a kdy Tomáš to je fotil peckově, kámo. Peckově. Jsem rád. Tím rozostřením. Psychopaticky. A kámo, jsi mě přesvědčil, ty bys mohl dělat promo teda na iPhone, ty vole. Klidně. Domluv mi to, hele. Pracuju na to. Sleduje, tak budu rád. Tak, dobře. Normálně jdeme. Pojďte se na Patrika, takový správný kameraman, kámo. Ten už prostě je zapracovaný v TV Nova. Tak, nesmíte to vyplivnout, jo, protože tady ten mám kaplivat. Co to je? No, to by to chtěl ještě taky. Rok jede Jelly Bean Challenge. Roky ne. Sídlo si trefil. No a ty jsi ho samozřejmě skoro všichni dobrý. Ten je dobrý. No. Buď to je karamel, anebo Rockyho shit. Ale, takže asi se rozloučíme. Tak co, hoši, trefili jste ty dobrý beansky?
ze začátku jedny. Já jsem ze začátku, jo, ale byl. Máme tady další den, tak můžete vidět, jsem u Majka v autě a my točíme právě jako menší jakoby challenge, nebo vlastně takový druhý video k tomu. Jsme hráli krycí jména, což je vlastně nějaká karetní hra. My s Tomášem jsme vlastně, bylo to skoro vyrovnaný, takže jdem plně tu challenge, vy uvidíte, jak tam dáme zábradlíčko nějak jakoby na ulici a zastavíme v podstatě tu dopravu. Neuvidíte to celý, protože celý to uvidíte až v tom videu, kde hrajeme tu hru, že jo, vlastně s Majkem, který se s náma zahrál. Můžete se do popisu a to tam doplním, až prostě ta hra bude aktuálně, že to prostě vyjde. Ještě to není, ale až to vyjde. Ty krásu, kámo. Tak takhle náš Tomáš fakt nedojede. Tomáš se ještě to teď otáčí na semaforu. Kámo, pustím vám to jako audio. Jo, kámo, audio, asi tak. Znáte božka, všechno skurví. Znáte božka, všichu. Lidi, tamhle to zábradlí, tamhle zádu a to musíme postavit na tuhle ulici a trochu dělat. Jsme na místě, lidi, mám tady baťoch narvaný vybavením a jo, check that shit. Já si vezmu radši tu oranžovou, protože ta žlutá svítí jak čela, tyjo, to bude mít Tomáš. Takže žlutá. Lidi, jednoduchý plán, postavíme to tam. Nechci mít policii po druhý ve videu, jednou stačilo, že postavíme to tam, kluku natočíme ten provoz, tak se to tam budeš tosovat. Tome, ty už si to oblíkni, kámo, nevymlouvej se. Jako samozřejmě, pojď nám pomoct. Ty víš čo. Já mám kopínku a nechám se kvůli tomu zavřet. Kámo, to udělal fakt jako rychle, než přijedu nějaký benga. Lidi, tak jsme to nějak uskutečnili, celý jsme to asi zvládli v podstatě, ale celý tenhle ten průběh uvidíte v dalším vlastně videu, kdy jsme si zahráli tu hru a vy uvidíte, kdo vlastně tam nejvíc pracoval, jestli Tomáš měl ty bossy, jestli ty bossy měl opravdu plný, tam postavit to zábradlí, nebo jestli žádný bossy v podstatě neměl, vykašlal se na to. Počkejte si na to, já bych řekl, že konec tohohle z toho vlogu je to narvaný jak hovado, vy jste to viděli, dejte like, protože tyhle si vlogy mě mega baví a vás taky jsem koukal, takže uznám, že tam dá nějaká policie, že jo. Zazumíme příště u dalšího videa, mějte se hezky a zatím čau.